zoologické zahrady jsem přímo do výběhu lachtanu. My si tady dneska odprezentujeme 3letého lachtánka, který je u nás teda zatím jenom rok a půl, ale za tu dobu se naučil spoustu nejrůznějších triků. Takže je to lachtán kalifornský, u nás je to pracovním názvem piškutek. Piškutku? Piškutku? Pojďte, piškutku. Tak je hodně. To jsou lidi, piškutku. To jsou lidi. Volí se. Udělej fotánku, piškutku. A pojď na kozičku, klauníkem, klauníkem. Tak, je hodnej. Piškutku, give me 5. Takže, jak jsem říkal, je už u nás piškutek rok a půl, ale za tu dobu se naučil spoustu nejrůznějších triků. Takže první z triků, který docela zvládá dobře, je práce s balonkem. Tak si předvedeme, jak mu to jde. Piškutku, přihraj zpátky. Jo, je šikovnej. Už po půl roce vládá několik věcí najednou, tak například, a jdeme do vody. Tak lachtan kalifornský plave 25 až 30 km za hodinu. Ale za tu dobu už zvládá i několik grimas najednou. Tak udělej z jeho žraloka. Piškutku. Hodnej žralok. A zpátky na kozičku. Takže denně si žere 3 až 5 kilo, jo? Další věcí, kterou jsme se s piškutkem naučili, je práce s poutvemi. Tak, piškutku, to je jednoduchý. Máváme. Tak. A startujeme auto. Tak. A řídíme. Správně. A dáme jedničku zařadíme. Dvojku zařadíme. A zase řídíme. Tak je hodnej. Vidíte, jak mu to jde? Vidíte, jak je šikovnej? Jo. Tak a piškutku, budeme bourat. No a stydíme se za bouračku, moc se stydíme za bouračku. Tak, jednou nejsložitějších věcí vůbec, co můžete u lachtana vidět. No tak on piškutek jako každý samec je prostě jedou do rukaví. Piškutku nám se někdo líbí. Chtěli byste ho sem? Tamhle paní, tak prosím vás, paní, pojďte sem k nám. Paní se jmenuje? Monika. Monika. Chtěli bychom si s ní zaplavat. Dáme pusinku Monice. Malou pusinku dáme Monice. Velkou pusinku dáme Monice. Ukážeme malou pusinku, no? Hodnej, šikovnej. Co, dáme pusinku, Moniko, dáme pusinku? Tak a chceme si zaplavat? Hodně si chceme zaplavat, tak to pozor. On piškutek, když už za někým plave, tak vyznává velikou lásku. Piškutku, zpátky a piškutku.
Zpátky na kozičku. Tak. A moc si teda chceme zaplavat. Tak já jsem tuhle věc čekal, tak já jsem si tady připravil takový jednu věc, prosím, tady a máme hodně rádi. Moc si chceme zaplavat. Tak dáme oblíbený spodeček. Dáme ještě oblíbený spodeček. On to má v pižůčtech hrozně rád. Tak prosím, dáme jsou kabinky, když se převíš tam jdeš tam, to tady. Vážně to myslím, tak. Přátelé, teď nastává trik, který opravdu uvidíte jednou za čas. To je trik, který... Piškuť? Tak zase zítra někdy naschle.